Jak bylo v práci, pane? No ale znáš to, prostě samý papírování, nuda, stereotyp. Jako každý den. To někdo stojí. Tak prosím tě, věři to, já už chci být doma, už chci být u dětí. Dobře. Haló, pane. Haló. Mohl byste uhnout? Já tady potřebuju projekt. Prosím vás, mám dvě děti. No právě. Když si vzpomenu, jak jsme všichni byli šťastní. Smích byl můj nejlepší kámoš, ale teď je všechno úplně jinak. Tohle je moje mamka. Nebo spíš byla. Už jsou to 2 roky od její autonehody. Jela pro mě na trénink, když do ní z boku narazilo auto. Bohužel si ten nahoře bere lidi, kteří si to nejméně zaslouží. Třeba můj táta? Měl vysoké postavení v politice. Proč měl? Není to ani týden od toho, kdy byl přepaden a zavražděn. Jediný, kdo mi tu zbyl, je můj brácha, který na sebe vzal všechny povinnosti a teď se o mě stará. Už tak 2 měsíce jsem si všímala divných lidí, co se okolo táty motali. Bohužel jako politik měl hodně nepřátel. Přitom nedělal nic špatného. Tak proč? Proč ta vražda? Musí zatím něco být. Něco víc. Ale co? V poslední době byl takový divný. Pořád pracoval, málo spal. Jako kdyby nám něco tajil. Něco ho trápilo. Občas dokonce ani nespal doma. Jezdil na odlehlá místa. No, už to prostě nebyl on. Jednou, když jsem byla fotit nedaleko města, zahledla jsem tam jeho auto. Nemohl jít daleko, protože se za chvíli zase vracel zpátky. Nedalo mi to a za pár dní jsem tam zkusila jít. S nadějí, že tam třeba něco najdu. Našla. Jen vše nešlo podle plánu. Ty jsi ta Vajzová dcera, nemýlím se. Po smrti tvého otce se o mě začala nějak zajímat. Tak co tě k tomu vedlo? On byl jediný, kdo s váma nesouhlasil. Pravda. Bylo to nejjednodušší řešení. A tak jste ho zabil? Já? Já bych ho nikdy nezabil, na to mám svoje lidi. Nic se ti nemusí stát. Ty jsi zabil mýho tátu! Vzpomínáš si na tu nehodu tvé matky? Chuděra, mohla ještě žít. Cože? Ty jsi... Thank you.
oplývám je a co jste udělali. Věřím, že každý tu má své místo. A proto každého podporuji. Jezdím na dobročinné akce. Radím vám. Poslouchám vás. Dáte si, co za to chci? Vůbec nic. Stačí mi váš smích, vaše štěstí a především vaše důvěra. Proto apeluji právě na vás. Přidejte se ke mně a dokažte, že každý z nás má nějaké poslání. To ti je jako úplně jedno, že člověk, který zabil naše rodiče, je na svobodě? Nevíš jistě, že to bylo on. Teď si vem, co by udělal. Ten člověk je úplný magor. Ale však já ti to věřím. Ale na to, aby ti to věřil ještě jen další, potřebuješ nějaký důkazy nebo něco takového. Ty to vůbec nechápeš. Já to nechápu. Ale chápeš, že bez těch důkazů nic nezmůžeš? A teď mě prosím tě nech pracovat, prosím. Jasně. Buď si dál na kompu. Hele, jde vidět, že ti naši vůbec nechybí. Jistě, že mi naši chybí. Ale chápeš, že se o tebe teď musím postarat já? Že já musím vydělávat a není to jednoduchý? Mám informace. Teď už jen potřebuju najít nějaké důkazy. Díky internetu toho hodně zjistím, ale to není usvědčující. Na to potřebuji být přímo u zdroje. You thought you knew, deserts your fight, I'll go with you, you're facing down, a dark heart, I'll grab my light, and go with you, I'll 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 go with you. Surrounded and up against the wall, I'll shred them all and go with you. When choices end, you must defend. I'll grab my back. No. Wow. Ty asi důkazy máš? A nemáš jich málo, jak tak na to koukám. A nechceš třeba s něčím pomoct? Dobře, tak teda za 15 minut auta. A o co se tady teda jedná? No, za 15 minut by měl přijet boss na sraz se svým dealerem. Buď to budou předávat drogy, a nebo něco jiného. Ale každopádně na nás je udělat pár fotek a prostě čekat a sledovat. Hlavně se neprozradit, že jo? Jo, to zní jako plán. Tak si tomu aspoň dáme něco dobrýho. Já jsem koupil klasicky tvoje oblíbené malé hranolky a nuggetky. Díky. A sobě taky jedné hranolky. Tak dobrou chuť, Braško. Obou chuť. Bracho, už jsou tady. Počkej, mě spaly hranolky. Jim! Já tě prdě! Já co děláš? Jeď! Dělej! Děláš se srandu? Uteč, už jdou! Bitch!
tě moje sestra. Takhle jsem si to představoval. Ale neboj, všechno za chvíli skončí. Jak skončí? Ta naše hra. Hra? Tebe je to hra? Ano. Jejíž součástí je tvoje matka, tvůj otec a tvoje sestra. To mluvíš jaká hra? A ta tvoje sestra? Si myslíš, že jsi úplně prvej? Že ti nedám utíc. Sestra si ten titulek. On umřel. Ale jeho slova se naplnili. A co ty informace, fotky, videa a všechno tohle? A to se neboj. A to jsou už po mé videa postarali. Ty ptáte se, co se stalo? Poté se mě postřelili, naložili mě do auta a někam odvezli. Za několik hodin auto zase nastartovalo a vyhodilo mě před barákem. Poté, co jsem přišla domů, zjistila jsem, že všechny důkazy jsou pryč. Naštěstí ale jednu složku nenašli a to byla naše záchrana. Koukej, co tady nechali. Welcome to the jungle. System twisted, but we here. We march against it to the end. Born for this moment, I am ready. I'm a sharpshooter, man, my trigger steady. Fist clinch, I'ma fight. Enemy all in my sights. I'm ready to die if I need to. I'm counting that price, yeah. Beast jumping from them heights. Rebels with me, I'm a strike. Run directly to the fight. You can see it in our eyes. It's glory tonight.